Broušení nožů. Proč se nože brousej? Aby byly ostrý. To se pozná tak, že se jako do toho sáhnu a zjistím, jestli je ostrý. Ten nůž má takový jako zuby jako pila, akorát, že normálně nejsou vidět. A tím, jak krajíme, tak se nám ty zuby ohýbají a my máme ocilku a tu ocilkou si vždycky ten nůž zpátky nabrousíme. Jo, je to jednoduchý. Pravá, levá. Ocilka je na konci magnetická, ty zoubky, které ulítají, tak se vždycky chytnou na konci. To znamená, že by se čas od času měla ta ocilka vzít a takhle utřít a tam vznikne ty nečistoty všechny. Jo, tak to zakydeme. Je to jednoduchý, jestli mám dlouhý nože, brousím je stejně. Jestli mám krátký nůž, tak nabrousím si krátký nůž. Je to jen takový jako hlazení toho nože, není to nic tak složitý. Nebo zubatý nůž, parádní zubatý nůž na pečivo, to je zrovna fešák. To nebáte toho zvuku, protože ten nůž má ty zoubky, tak bude dělat takový ty zvuky, který dělá. Škrabka se nebrousí. Tak. Zkontrolujeme, zde máme všechno tak, jak mám mít a můžeme předvést, co ty nože umějí v plný parádě.